Takže řekněte mi, co v té reportáži chybí nebo o čem je? Státní vyznamenání převzalo včera na Pražském hradě z rukou prezidenta celkem 56 osobností. Mezi oceněnými byli váleční veteráni, bývalý papež Jan Pavel II. Nebo známé osobnosti z oblasti vědy, kultury a sportu. Podle některých politologů tím prezident Pavel udělal chybu. Vadí i Andrej Babišovi. Tak, že pozval Andrej Babiše. Dorazil Jan Pavel II. Nebo? Byl tam s nima, že jo? A tím udělal prezident chybu, jako. Že vyznamenal i nějaký živý lidi, takže to můžou ještě pěkně sepnout. Vždycky pro když dáte cenu někomu, kdo je ještě živý, a pak se třeba ukáže, že klasika sahal na děti, nebo něco takového. A pak co s tím? Je to furt mistr popu, nebo ne? Takhle mluvit o Gotovi, ty vole. Já jsem právě říkal, na koho se to vztahuje, a pak jsem říkal, to je hrozný, že váhám vlastně. No, ale já ale jak si státní vyznamenání, jak si jasně ukazují, že to je akce, která měla skončit se Zemičem, že tam to píklo, jak si... když tam chodili lidi v teplákovkách. No, to bylo, jak si, jako, to mělo jako atmošku pořádnou. No počkej, takže podle Babiše udělal Pavel chybu. Že vyhrál volby. Nevím, jak se to vztahuje teď. Jsi na sebe Andrej vsadil? No počkej, tak někomu, komu to dal, že to byl jako problém? Nebo někomu, komu nedal? Neměl Andrej Babiš pocit, že by si zasloužil státní vyznamenání? Já vím. Nejde o to, jak si v jakým poměru je rozdával třeba? To se řešilo, ne? V jakým poměru, jako střízlivý. Věřím, že... Živý mrtvý. Živý mrtvý. Protože... No počkej, to nebude problém s tím, že to jako někomu konkrétnímu to dal. No, že řešilo se totiž, že jsou genderově vyrovnaný jaksi, ale samozřejmě okay. Mužů je technicky za to méně, protože jeden z nich je mrtvej, minimálně. A tam udělal chybu. A to byl problém, podle mě. Prostě ženy si ocenění nezaslouží, tečka. Tyle, já fakt moc netuším, tyle, co mu mohlo vadit. Je to gender vyrovnání, že to není jaksi podle meritu, ale jaksi podle... Myslím, že tohle vadilo Andrej Babišovi, jako by. Kdyby si sledoval Twitter. Jaksi nemyslím, že mu vadí cokoliv, jaksi on akorát hledá, co vadí jeho voličům, jaksi. Takhle cynický náhled na pana Babiše. Protože fakt na to nedokážem přijít. Komu to dal, u koho by to mohlo vadit Babišovi? Ondra Vetchý to dostal, to je univerzálně oblíbený člověk. No. Kromě lidí, který, jasně... Který viděl nějaký jeho film. Z čerty nejsou žerty fanbase tady vole vstává. Vrátím, kdy Ondra Vetchý udělá svůj joke na svoje brejle s tím, že vidí tmavožlutý svět jenom, jak si. Hele, zkusme ten gender, já fakt nevím. Je to gender. Ne. Není to tak, pustíme si správnou odpověď. Fakt jsem to neviděl. Na seznamu nominací, který sněmovna hradu zaslala, byl i spisovatel Milan Kundera. Jenže ten ve výběru prezidenta nebyl. Podle některých politologů tím prezident Pavel udělal chybu. Opomenutí Kundery vadí i Andrej Babišovi. Avšak on už má nějaké vyznamenání. Je to tak, on už ho vyznamenal Havel. No tak proč ne dvakrát? A stejně to neusmířilo. A takže Andrej Babišovi vášnivému čtenáři klasické literatury. Takže jako příští rok znova Ringo Čech, jo, prostě. Ale počkej, čtenáři, ale on se s ním Kundera sešel, ne? Pozor, oni oba byli, že jo, oni oba byli údajně v STB, že jo, nebo jakoby donášli. No, tohle, a taky možná vedle sebe bydlili ve Francii. Jak se to sejde? Svému starému kolegovi, jo. Já nepotkám ani žádného spolužáka z Gimplu a tyhle dva. Je pravda, že se sešli, no. Protože... STB je silnější vazba než střední škola. Ale obojí tě může stát do Jáchymova, věď? A obojí jsou srazy divný. já bych dal, vole, levou ruku za to, abych mohl vidět sraz STB po 30 letech. Jak se máš? Dobře, já vím. Akorát
právě jsem musel nazvat nějak jinak, jako sraz lidí, který nebyl v STB. Hádali, kdo tam víc nebyl. Já ani nevím, co to STB je. Já ty písmena ani neznám. Ty vole, jako sraz STB, to je stejný, když máš sraz, vole, po 10 letech, co zvyšil hotelovku. Jsi si jistý, že tě nikdo nesledoval? Dobře, pojďme dál na doplňující otázku. Budeme se zabývat i našimi dvěma bývalými prezidenty, těmi, co ještě žijí. Takže doplňte mi titulek. Klaus odmítá, aby něco 28. říjen. Odpovídat můžou oba dva týmy už? Aby se slavil, protože důležitější je 28. září, to je svátek svatého Václava. Podle mě, aby připadal na pondělí. Koliduje to s oslavou říjnové revoluce, nebo něco takového. Odmítá, aby... Protože to Rusé v kalendáři nemají. Aby se slavil jinde, než u něj v kuchyni? A jsme si jistí, že tam něco je, místo těch otázek. V kuchyni? Ne. Jakože Klaus odmítá, aby 28. říjen. Ale byla tam dlouhá pauza před tím. Je to takový nesvátek. To může být cokoliv u něj. Co je to levicový svátek? Klaus odmítá, aby snowboardy a nevím, co ještě považuje za levicový. Hotdogy, džíny, saláty. Existovaly 28. Levicové věci by si měly být volno na 28. říjen. Ale on tam mlel právě cosi, že se diví, že vůbec ještě může mluvit, že nějak jako cenzura, něco takového o tom to bylo, ale... No, on se teda účastnil toho ceremoniálu a on si předtím udělal vlastní ceremoniál během odpoledne před obecním domem. To jako když jsme se šli před plesem, před maturiťákem ožrat. Aby jsme nemuseli platit jakoby... Takže sraz v institutu už ve 3. Flašku. A pak pokračujeme hrát. Sebou. Jo. Tomu Pavlovi to natřem. Protože on totiž na tom zátu... Jakože tam Pavel měl proslov a Klaus do toho OVNO! No ne, ale on že jo, ostentativně... Tam neumytý! Ostentativně tleskal jaksi velice vágně a tvářil se velmi kyselé. A soudce, který byl takový netleskání. A soudce, který byl vedle něj, se mu smál za to se svými spolusedícími. Což bylo jaksi nedůstojné Václava. A je to šikana. Je to bílého heterosexuálního muže, jaksi. Toho prototypálního navíc. To je něco, co Klaus odmítá, aby se mu soudce smál 28. A toto ještě ani nevěděl. Ale možná jde o levici, možná jenom nechce, aby jaksi lidi, co cenzurují jiné lidi, slavili 28. říjen, jak se to nehodí, no, aby to blízko, lidi, co s ním nesouhlasí, slavili 28. říjen. To je tak, že bude cenzurovat jakoby ostatní lidi, ty cenzurují to, aby se to pěkně zacyklilo a dávalo to celý. Tak proč tam byl? A není to něco s Pavlem? Protože Livia upekla kyš a musel se sníst. Ne, správná odpověď zní, že Klaus odmítá, aby Fiala a další slavili 20. Yeah. A co to znamená? To je jako škoda, že byl takhle konkrétní, že jo? To je strašný kazismátek. Nejsou toho hodní? Je to jako ten problém? No je to tak, protože oni vlastně posilují tu cenzuru a odevzdávají moc do Bruselu, takže... Ano, proto to koukám na novinkách. To. Nebo parlament. Tak tam svoboda slova je, to je pravda. To je. Zatím si vedeme dobře, viď? Žádný bodíček. Zatím ani jeden bod, no. Výborně, tak... Ale jako by tohle doslova kdokoliv, že jo? Tak Fiala a další. No prostě. Právě. Jako... To je jako nejhorší boyband v historii. Fiala, protože je Grázl můj syn, protože je prostě můj syn. Jo, tak se budeme podívat k druhému ex-prezidentovi, Miloši Zemanovi, který se ceremoniálu neúčastnil, protože prý toho měl moc. Ano. jako třeba dýchání. Abych nepřeháněl, podle mě on jak si začal ve 3 na institutu a už to nedotáhl dál. No, jako. Nemůžu, tento čas mám vyhrazený na metabolism. Aktivně trávím. Měním látky. Zapujou do nabíjecí stanice. Pumpují do mě fentanyl. Ještě den byl. Je to Xiaomi nabíjecí stanice mimochodem. Tak doplňte mi jeho výrok, kde se vyjadřoval k tomu, co bude dělat místo toho.
říkal, z nostalgie se asi... Poseru. Pardon. Opiju jako každý den. Jo, budu vzpomínat na včerejšek, když jsem se tak nádherně ožral. Když jediný, co si pamatuješ, je před 5 minutama, tak jakoby nostalgie není úplně nosnej. Nosnej pocit, který mám. Pojďme si pokusit obod, studno. Co dělá rád Miloš, co je nostalgický? Četl teletext. Poslouchal Abu. Četl texty Aby na teletextu. Něco, co dělá jenom 28. října. Zajímá se, co si o něm lidi myslí? Googlí si dětský porno. Vždycky, to je tak divný, že se o tom vůbec nemluví pořád. No, ty vole. Koukal na čerty, nejsou žerty. Ne, protože tam je vědký. Nostalgický. Koukal na filmy pro pamětníky? Nebo na pohledu Zema na filmy? Nebo díval se na ty záznamy, když to předává on, ty vyznamenání. No to jste v podstatě blízko, protože správná odpověď zní, z nostalgie se asi budu dívat na televizi a vzpomínat, jaké to bylo, když jsem státní vyznamenání předával já. Takže motiváč. Jako můj fórek o patetickým narcismu vyšel v podstatě. A je to vlastně když, že číst myšlenky Miloši Zemanově nejhorší super schopnost, jaký jsem kdy slyšel. Je to skoro obdivuhodný být tak jako narcistický a jít s tím prostě ven. A úplně nekompromisně. Jako. No, ani se nestaží tvářit, že by to bylo jinak. Lidi určitě bude zajímat, co já dělám. Takže normální narcist by řekl, ne, já zůstanu doma a vlastně budu vzpomínat na to, a nebudu to specifikovat, kdy ještě státní vyznamenání za něco stálo. A to může být cokoliv, to může být třeba i Havel, že jo? Ale ne, specificky, já.